Tak já vám přeju dobré časné jitro. Já jsem vám letos přijel říct něco o největším svým projektu, na kterém teď dělám, pro státní podnik Cendis, což je podřízená složka ministerstva dopravy. Když se řekne státní podnik, tak si člověk představí, kde co, a já jsem si moc neuměl předem představit, do čeho jdu, ale ve skutečnosti se ukázalo, že je tam parta schopných a chytrých lidí, kteří vědí, co dělají. Motivace toho, proč ten systém vzniknul, se jmenuje liberalizace osobní železniční dopravy, což je něco, co pokud nemáte rádi Evropskou unii, tak můžete říct, že nám to nařídila Evropská unie. Ona nám to nařídila v našem bytostném zájmu a my jsme implementaci téhle věci odkládali do poslední možné chvíle, až už to dál odkládat nejde. V principu to, že přestane platit monopol českých drah na železniční síti v České republice, co se týká veřejný závazkový dopravy. Prosím vás, je tady někdo šotouš z vás? Výborně. No Kamil, dobře, tak výborně, to jsem rád, že nemusím používat šotoušskou hantýrku, protože já ji moc neumím. Já jsem pořád spíš ajťák. Představa toho systému je taková, že si koupíte jeden lístek na vlak a pojedete s ním z Aše do Frýdku Místku, a ten lístek na vlak vám uznají všichni dopravci, kterými můžete jet. To je jako základní myšlenka. Inspiruje se to švýcarským modelem, který v tom Švýcarsku funguje už několik desítek let velice dobře. Pro jednotlivý jízdy to jako úplně přijdete rychle na to, že to moc nedává smysl, že si vždycky můžete koupit výhodný akční jízdný po kouskách té cesty. Kde to začne dávat smysl je, když si chcete koupit nějakou časovou jízdenku, třeba na měsíc nebo na rok. A druhý místo, kde to velmi dává smysl, je pokud třeba pracujete v Rokycanech a bydlíte u Mostu. Tak dneska máte smůlu, protože na trati mezi Plzní a Mostem jezdí dva dopravci České dráhy AGV Train Regio a neuznávají si navzájem lístky, takže vy si musíte rozmyslet, na který vlak půjdete nebo na který vlak máte koupenou tramvajenku. A oni tam jezdí v krásných půlhodinových intervalech, ale vy musíte vždycky čekat hodinu, protože máte lístek jenom od toho jednoho dopravce. Tak, zavést takovýhle systém není úplně jednoduchý, se ukázalo, protože k tomu potřebujete změnit několik zákonů, aby vůbec se něco takového smělo realizovat. Legislativa kolem železnice je poměrně složitá záležitost a jakákoliv její změna je na dlouhý lokte, takže když máte pocit, že tady něco kolem České národní banky trvá jako měsíce nebo roky, tak vězte, že na tomhle systému lidi začali fakticky pracovat v roce 2014. Já se k tomu pak ještě dostanu. O té motivaci jsem trošku mluvil. Ten systém by měl umožnit jednak cestujícím, aby mohli cestovat odkudkoliv, kamkoliv, se všema dopravcema. Státu by měl umožnit to, aby mohl udělat vůbec tu liberalizaci, aby mohl zrušit monopol toho dominantního dopravce. Krajům by to mělo poskytnout to, že svoje dopravní systémy krajský, regionální budou moct zaintegrovat do nějakého většího celku, k tomu se pak taky ještě dostanu. A dopravcům by to především mělo přinést to, že budou mít nějaký jasný clearingový nástroj, který jim umožní vytáhnout peníze z toho systému transparentním způsobem a nikdo je nebude moct obvinovat třeba z toho, z čeho je obvinuje teď v souvislosti se studentskýma a seniorskýma slevama, kdy vám všichni lidi od dopravy řeknou, že dopravci podvádějí a klejmujou, že přepravujou daleko víc studentů a důchodců, než ve skutečnosti přepravujou. A ono to v případě některých dopravců a některých tratí možná je pravda, ale možná taky ne a nikdo to neví, protože není jak to zkontrolovat. Tak, tady je nějaký seznam toho, co se musí udělat, aby takový systém jako SJT vůbec vzniklo. To, co má zelený fajfky, tak to už jsme udělali. A to, co má tadyhle, aha, tam jsou jiný fonty. Tohle má být oranžová barva, tak na tom se jako pracuje teď, nebo už je to v procesu a to, co je červený, tak to ještě nemáme. Tak, tohleto vám nechám, ať si to, když tak přečtete v těch slajdech, když vás to bude zajímat. Princip toho tarifu je kilometrický, to znamená, počítá se podle vzdálenosti, kterou ujedete a vždycky bude zkonstruovaný tak, na to jsou vymyšleny nějaký mechanismy, aby stát nekanibalizoval jednotlivým dopravcům jejich tržní ceny.
To znamená, ten tarif, zjednodušeně řečeno, vždycky bude dražší než to, co budou tarify těch jednotlivých dopravců. Ono to má nějaké omezení, oni ty dopravci si taky jako nemůžou říkat nějaký úplně enormní částky za přepravu, podléhají nějaký regulaci, ale ten státní tarif vždycky bude nad ním a je tam prostě vymyšlený nějaký obálkový mechanismus. Navíc se to bude pravidelně aktualizovat, teda výše toho tarifu se bude pravidelně aktualizovat o výši inflace a tak dále. A jsou tam prostě vymyšleny nějaký opravný mechanismy, aby cena toho státního tarifu vždycky jako byla nad tím, co musí ze zákona nabízet ty jednotliví dopravci. Jízdenky, které budeme prodávat, tak budou dvojího druhu. Jednak budou papírový, ty budou anonymní, nebo budou moct být anonymní, to znamená přenosný, a potom elektronický. Elektronický vždycky budou vázaný na konkrétního člověka. Budeme prodávat jednotlivý jízdy, tam zpátky budeme prodávat časové jízdenky, časový buď to omezený jenom časem a celým územím republiky, anebo třeba nějakou tratí nebo nějakou sítí, to znamená nějakou jako skupinou tratí, přesně řečeno skupinou vlaků, který na konkrétních tratích jezdí. Jeden ze skrytých benefitů toho systému bude to, že budeme asi řešit i ty slevy. Jakmile to spustíme, tak ministerstvo dopravy po nás téměř jistě bude chtít, abychom začali evidovat ty studentský a seniorský slevy. Bude k dispozici e-shop, SJT, bude k dispozici mobilní aplikace a budeme aspoň teda pracujeme na tom, abychom byli zaintegrovaní do e-shopů těch jednotlivých dopravců. Takže i v e-shopu Českých drah nebo v e-shopu RegioJetu si budete moct koupit SJT jízdenku. Tak, takhle vypadá harmonogram, který měl začít v roce 2016. Ta červená čára je zpoždění toho projektu, která je daná čistě procesním zdržováním toho, že nebyly podepsané klíčové smlouvy. Takže podle původního plánu, když se tady podíváte, tak 1. prosince 2019 měl ten systém běžet, což bylo vymyšlené tak, aby se to krylo se skončením velké smlouvy desetiletý s Českýma drahama, která doběhne letos na konci listopadu. To se nestihlo a nestihne, nicméně máme zhruba rok zpoždění, my to zpoždění se snažíme stáhnout. A představa je, že v březnu příštího roku začneme testovat ten systém na několika vybraných tratích s vybranýma dopravcema a ode dneška zhruba za rok bychom ho měli uvádět do pilotního provozu po území celé republiky. Takhle vypadá datový model, to je to, co jsem na tom vlastně před rokem a půl začal dělat já, že jsem navrhoval datový model a navrhoval jsem k tomu APIčko. To APIčko je teda primárně pro dopravce, je restový a je veřejně dostupný. Existuje k němu dokumentace, existují k němu příklady, máme k němu Swagger, máme k němu, už můžu říct, že už k němu máme spuštěnou jako demo aplikaci a vlastně už jako teďko v posledních týdnech už jednáme s těma vývojářema od jednotlivých dopravců, který se s náma jako začínají integrovat a nějakým způsobem to začíná fungovat. Tak, máme na straně backendu, máme připravený nějaký zpracování procesů a tohle je nějaký technologický stack, který používáme. Je to napsaný v PHP, z čehož nejsem úplně šťastný, ale nějak jsem to jako akceptoval, že to tak bude. PHP se ve světě těch dopravních systémů používá docela často. Z hlediska nějaký třeba rychlosti nebo výkonu toho systému to není úplně špatná volba, protože jediná věc, kterou my potřebujeme dělat v real timeu, je prodat jízdenku a všechny ostatní operace se vlastně budou zpracovávat jako někdy dávkově nebo postupně se budou zpracovávat transakce, které v tom systému probíhají. Pak do zákulisí si můžeme nechat povídání třeba o clearingovém systému, což je problém sám pro sebe. Teď minulý týden vyšel na iDNESu článek o Antiketu a je tam skvělá diskuze, kde tam někdo vykřikuje, že proč se na to má programovat systém za 90 milionů, když by se to dalo udělat v Excelu. Tak jenom vězte, že my budeme dělat třeba takovou věc, že si koupíte lístek Praha-Olomouc a na trati Praha-Olomouc jezdí 3 dopravci aktuálně a za den tam jede něco jako 270 spojů. A když nám nepřijde
validace toho té jízdenky z žádného z těch vlaků, to znamená nikdo z personálu žádného z těch dopravců neštípne ten lístek jako elektronicky, takže nám nepřijde informace o tom, že ten cestující tam skutečně jel, tak my s tou jízdenkou uděláme to, že ji rozpočítáme na jednotlivý úseky té trati, kde ten cestující mohl přestoupit mezi těma jednotlivýma vlakama, který tam jedou, a po těch kouskách té trati přidělíme, rozdělíme cenu té jízdenky mezi všechny ty dopravce, který toho člověka potenciálně mohli přepravit. Takže v případě téhle jedné jízdenky to bude asi 12 000 dílčích záznamů, kterými rozúčtujeme těm dopravcům. Jo. A teď my předpokládáme, že v době náběhu toho systému to bude používat třeba 10 000 lidí denně. Jo. Takže za den se dostáváme do nějakých pěkných jako 100 000, který bude potřeba zpracovat, a samozřejmě to bude potřeba udělat jako čistě, protože to musí projít účetnictvím a tak. Takhle vypadá náš nový web, který ještě není venku, ale příští týden ho spustíme. Jako už web už běží, ale tohle je zase nějaká jako vylepšená verze, víc vyladěná. A to je všechno.